Tak, dobrý den lidi, vítejte v mém speciálním vlogu, budu mluvit o Vánocích. Připravil jsem pro vás takový kratší videjko, doufám, že se vám to bude líbit. Bude natočené hlavně tak, aby vás pobavilo, čili je tam takové srovnání, co lidi očekávají od Vánoc a jak to vlastně je doopravdy, že jo. Jo, nebudu už k tomu nic říkat, tak doufám, že se vám bude líbit. Čau! Some rice, son. Just lay jako blecha a nikdy nebejt sám. Ach jo, pustíme si nějakou písničku. Všechno, doufám, že jste ode mě neočekávali nic extra profesionálního. Já mimochodem ty videa od EKV nestříhám, dělá to hlavně Lucky Lin. Takže tohle je moje úroveň. Jinak na závěr vám chci popřát veselé Vánoce, i když byly včera. A do konce roku se moc neopijte. A kdo Bůh ví co, nevím. Bá, čau.